Dostala jsem zvláštní vzkaz, ať se podívám na lednovou duši K, že by mě to mohlo zajímat. Hosté byli lidé ze spolku Bruna Gröninga, který žil v Německu v první polovině minulého století a vyléčil tisíce lidí trpících nevyléčitelnými chorobami, počínaje Bechterevem a svalovou dystrofí konče. Právě jsem zažívala comeback boreliozy a třetí měsíc byla v modu živoření. Můj doktor chronickou boreliozu ale neuznává a tak je mi jasné, že uzdravení je víceméně v mé režii. Pro zajímavost si debatu pouštím. Duškovi hosté jsou zakladatelka spolku Češka žijící v Německu a několik uzdravených. Rumun, kterému špona utrhla kus oka, paní, která trpěla celoživotními depresemi a dívka, která měla potrhanou břišní stěnu od porodu podle lékařů prý nevratně. Všechny spojuje zvláštní jemná aura lidí, kteří zažili něco jako zázračné uzdravení jenom tím, že na sebe nechali působit Bruna. V polovině debaty ze zvědavosti přepnu na dokument o samotném Gröningovi. Tento charismatický muž byl divný už jako dítě. Zakopával do země potraviny a tvrdil, že bude válka, což se splnilo. Kdykoliv navštívil někoho s maminkou v nemocnici, pacientům se ulevilo a tak u sebe objevil schopnost zprostředkovat lidem uzdravení. V dokumentu jsou články, výpovědi svědků, fotografie lidí vstávajících z vozíků pod balkonem, ze kterého Bruno působil. Brzy se stal fenoménem, pro spousty doktorů nepohodlným. Sám předpověděl, že když mu nebude umožněno léčit, vnitřně schoří. Byl s ním zahájen proces, v době kterého skolaboval, byl operován a zjistilo se, že má orgány na trout. Zní to všechno jako pohádka, nebýt spousty svědků, kteří se úspěšně uzdravili. Bruno Gröning tvrdí, že lidé ztratili spojení s Bohem, ztotožňují se s nemocí a nemají v sobě prostor na to, aby k sobě léčivou energii pustili. Metoda jako taková je jednoduchá. Odevzdat všechny negace a napojit se na energii, která je všude kolem. Jsem skeptik, mám ráda věci pod kontrolou a v hlavě mám víc myšlenek než místa. Ale na druhou stranu věřím tomu, že naší realitu může něco přesahovat. Vypnu dokument a před spaním se rozhodnu odevzdat své bakterie Brunovi. Vyprázdním hlavu a po chvíli začnu mít pocit, jako by mi někdo položil na hrudník něco horkého. Leknu se. Všichni bychom chtěli nahlédnout za oponu reality, ale když se to stane, je to vlastně trochu děsivé. Přemůžu se, vydržím tlak a asi za 20 minut usínám. Ráno si pustím konec debaty, kdy paní ze spolku dává k dobru úsměvnou historku o tom, jak kráva snědla v 50. letech leták na Brunovu přednášku a uzdravila se. Poté jdu na krevní testy, hodnoty jsou na normálu, doktor mě podezíravě zkoumá. No a jak se cítíte? Dobře. A boreliozy jsou podle vás kde? Nevím, asi u Bruna. U Bruna, aha, tak ho pozdravujte. Ještě štěstí, že nejsem kráva a můžu to normálně vysvětlit.